Příjemný večer, fanoušci házené, ať už nás sledujete na facebookovém profilu České házené, Czech Handball Česká házená, nebo na YouTubeovém kanále Českého svazu házené, nebo na různých podcastových platformách, kde se v současnosti tento pořad s názvem Handball Plus podcast objevuje. Mými dnešními hosty jsou dvě výrazné postavy aktuálního extraligového ročníku, dva hráči s mezinárodními zkušenostmi a není bez zajímavosti pro tento reprezentační týden, že jsou to někdejší svěřenci aktuálního reprezentačního trenéra Rastislava Trtíka. Zdravím do Kateřinek či do místa trenávka Tomáše Sklenáka. Ahoj. A na východ Čech do Jičína pak Ondřeje Šulce. Ahoj, zdravím. Kluci, mluvil jsem o tom, teďka tento týden patří reprezentačním akcím reprezentačního celku se chopil teďka v době nouze na krátký vymezený čas trenér Rastislav Trtík. Vy s ním máte oba osobní několikleté zkušenosti na klubové úrovni. Jelikož to je trenér, o kterém panuje řada vzkazek a mýtů, mě by zajímalo, co se vám první vybaví, když se řekne Rastislav Trtík. Tome. Tak, Rastis, určitě čtyři roky dřiny pod ním. Někdy šílené dřiny, ale myslím si, že nás jako naučil do toho života jako spíš odolnosti hlavou a tady tím. Jako dál nám hodně, jako, ale taky jsou různé věci, jsou ty dobré, jsou ty špatné, ale to je opravdu na dlouho. No. Co se první baví Ondrovi? Tak za mě určitě taky ta dřina a hlavně nasazení. Nasazení, protože on šel do všeho po hlavě a na 120% minimálně. Dobrá. No, on tím proslul už jako hráč Baníku Karviná, kdy tam na křídle vyváděl v dobách, které já si osobně nemůžu pamatovat, ale když jsem slyšel tolik lidí vyprávět o jeho herním zaujetí, tak to se pak přetavilo do tého trenerské dráhy. Tomáš ho třeba zažil ještě v relativně mladém věku, teď už je to 60. muž, ale některé věci se asi nemění. Rastislav Trtík byl vždy perfekcionista v tom důrazu na tým, na to nasazení. Tome, je pravdou, že když jste jezdili s Vítkou Mísku na zápasy do Čech, že jste neměli puštěné ani video? No, nemohlo být, v té době nemohlo být nic, jo. Měli jsme, mohlo se číst noviny, klasika, ale jak už jsme se blížili, že byly 2 hodiny do příjezdu, tak už bylo úplně všechno zakázáno. Takže jsme se museli koncentrovat, soustředit se. Prostě byl to takový ten rytmus, no. No a přibližně o 10 let později, co Ondra Šus, jak si pamatuje, cesty na zápasy s Rastou Trtíkem? Tohle to bylo asi stejný. Nám potom pouštěl, měl takový sestříhaný motivační video z různých vrcholných akcí z mistrovství světa a Evropy a hrál u toho Safri Duo. Takže tohle to si určitě jsem si zapamatoval a určitě to nikdy nezapomenu. Tohleto. Co, Safri Duo nebo ty sestří akcí? ne, spíš to Safri Duo, teda to vždycky, když to taky slyším, tak to vybavuje, ale určitě na konci si pamatuju, na konci toho videa neskutečný Mikša Kaleb, když tam zavíral spojku z křídla, dodal takový kleště, že ten zůstal stát jenom, a to nám vždycky říká, já takhle vy musíte bránit. Takže to jen ukazuje, jaký on byl perfekcionista, co dával do důrazu na zápas. Teďka byl v situaci, že převzal úplně nový celek. Když byl otestován, tak měl jeden trénink, pak si jim vyrazil ten den zápasu do Moskvy, kde si odehrál zápas. Dokážete se vžít do situace kluků a i realizačního celku, jak těžká úloha před ním byla včera v Moskvě, Tome? No, tak vžít asi jo, ale jak znám prostě Rastu, tak on má rád výzvy, takže on po všem jde jako po hlavě. Vím, volali jsme si ještě před tím srazem, protože chtěl, aby byl v tom náhradním týmu, kdyby náhodou něco, ale ono už to prostě nejde, už jako, že by ještě trénoval někde jinde. Ale on je prostě, on strašně v tom žije, jako fakt už to je minimálně 20 let a on jede prostě na té své vlně. Takže já si myslím, že to je pro něho taková výzva, že on se fakt ničeho nebojí a jde do toho prostě, jak říkal Ondra, na 120%. No, velice důrazně nakročili do kvalifikace čeští házenkáři, byť to bohužel nestačilo na budový zisk, ale Ondro, taky patříš mezi ty, kteří jsou spíše příjemně překvapení výsledkem včerejšího duelu na ruské půdě?
No stoprocentně. Myslím si, že všichni jsou příjemně překvapení. Vlastně nikdo nečekal, že bez tréninku, bez jakýkoliv jakoby soužití, sehrání, se dá uhrát takovýhle výsledek. Takže za mě je úplně super výsledek. Tome, jak ty vidíš šance českého celku, zvlášť třeba po tom včerejším zápase, že tu kvalifikační skupinu, která jako papírově vypadá přijatelně, ale asi tušíme, že ve skutečnosti je hodně zrádná, dotáhne k úspěšnému postupovému vyústění nebo konci? No, tak zrádná je asi v tom, že teďka vlastně nepustili kluky žádné z Německa, takže určitě nějaké oslabení tam je, ale prostě šlo včera vidět na těch klukách vlastně z České ligy, že mají obrovskou motivaci a myslím si, že mají dobře našlápnout to, co jsme včera viděli, protože někteří hrají vlastně spolu v klubech, takže o sobě jako takhle ví a myslím, že to je jenom dobře, no, tak jenom to trochu nakopnout, ti lidi jsou teďka právě, že teď vesmě za tím stojí, za těma klukama, takže si myslím, že když se to doplní ještě z nějakého toho hlediska těch kluků, co prostě jsou v zahraničí, tak si myslím, že ten tým by mohl šlapat dobře. No. Takže v postup věříš? Jo, tak určitě vždycky se musí věřit, tak vždycky v házené to jinak ani nejde, že? Takže nemůžeme jít s tím, že to nějak se nezvládne, ale vidím, že ti kluci prostě mají tu motivaci a prostě Rastě tady to umí. On ten manšaft dokáže takhle nabudit, protože on tady v tom má jako obrovský respekt. No. Asi to není totiž divadlo, že? Asi to je úplně fakt jeho bytost, živočišnost, která touží po maximálním výkonu a vždycky ji dokáže jako vnuknout nebo vtěsnat do toho herního projevu svého týmu. Ale já jsem se na to ptal, Tomáši, z toho důvodu, že ty to máš vlastně přes kopečky do Krmelína a jestli si zaznamená náš předchozí rozhovor, tak jeden z těch hráčů z německé ligy, který nemohl dorazit na aktuální sraz, Leoš Petrovský sliboval, že v případě postupu vystoupá s kytarou na Krmelínským kopec a tam převedl nějaký open air jam. V případě postupu přijdeš ho tam podpořit osobně? Tak já ho možná i uslyším, že, do Trnávky, takže to není daleko, ale Krmelín byl vždycky známý tady těma nějakýma akcema a vidím, že Leošek asi bude držet tradici, protože tam ty rokové skupiny, tam to žilo v Krmelíně kdysi. A určitě ho přijdu podpořit. Doufám, že to kluci zvládnou a rád se přijedu podívat. Toho určitě potěší teďka do toho německého azylu, ze kterého chtěla vyrazit pomoci českému národňáku bojovat a nakonec to nepodařilo. Ale Ondro, Tomáš tady naznačil důležitou věc, že se v tom včerejším zápase ve velice dobrém světle ukázali i hráči z české soutěže nejvyšší. Jeden z dotazů od fanoušků české házené směřoval na to, jaký oba dva vidíte potenciál v české nejvyšší soutěži a jaký ten potenciál, který celek má podle vás největší potenciál, co se týká herní kvality, ať už jako týmové, nebo co se týká individualit? Tak ta kvalita tady určitě je. U kluků, když to jemu zrovna takhle rovnou konkrétně, myslím si, že kluci z Karviné, kluci z Plzně, Dukla, ta top trojka, ta prostě tu určitou kvalitu má. Asi ještě to na nějakou tu evropskou úroveň nebude zatím, ale ten potenciál tam je ohromný. Když se podívám na třeba na Soláka, tak to ten za poslední roky udělal neskutečný progres. Jo. A to můžu pokračovat dál. Těch kluků tam je hrozně bráchové, paclové, to se mi kolikrát zdá až neskutečný, co oni dokážou. Jo. Takže ten progres tam určitě je a budou se jenom zlepšovat. Jak to vidí Tomáš, co se teďka vrátil z velice kvalitního házenkářského prostředí do domácí soutěže? Jak to mě vidíš, tu úroveň české soutěže a kde je největší potenciál, v kterém týmu nebo v kterých jednotlivcích? Tak já to vidím, že to udělalo strašný, strašný pokrok, protože my jsme většinou hrávali turnaje v Lovosicích s Hittenbergem a viděl jsem, že vlastně ta Dukla se strašně, co se týče jako kolektivu a všeho, zvedla a ta Ondra, oni jsou prostě ta Karviná, Plzeň a ta Dukla, prostě ti kluci jsou dynamičtí, jsou mladí a prostě myslím si, že mají fakt budoucnost před sebou, tam bude asi důležité, jak se to zvládne potom do budoucna, že si mají nějakou motivaci se někam dostat dál,
protože vím, že spoustu talentů kdysi, co si pamatuju, tak prostě zhořela na tady tom, že byla ta tvrdá práce zatím a někam jít prostě teďka někde do zahraničí, i když prostě ty peníze už nejsou asi, jaké byly kdysi. Jestli tady to někdo chce absolvovat, tady tu cestu, že prostě jít za méně peněz a prostě rok od roku nějak se zlepšovat a vlastně ty peníze nějak získat, že? Ale jako ti kluci, jak říkal Ondra, jako Solo a prostě Paclové a tady ti všichni, to je prostě, to jde vidět, že ta házená jde dopředu a myslím si, že to má i jako vliv na to, že ti trenéři mají něco za sebou a dali jim vlastně tu zkušenost, co zažili oni a jde vidět, že to prostě mají výsledky. Takže jako zvedá se to dost, no, takže doufám, že to vydrží a do budoucna to bude lepší. Pravdu je, že na lavičku řady extraligových celků v posledních letech usedli, řekněme, mladší trenéři, kteří i si zkusili mezinárodní scénu. No ostatně i vy oba dva jste z toho příkladem. Ondru trénuje Petr Mašát, Tomáš je Dan Valo. Jedna otázka, jakou pozici máte v týmu ohledně třeba zásahu do vedení, protože přeci jenom patříte mezi zkušené hráče, což jako u vás se to může říct na rozdíl od třeba házenkářek, prostě máte svůj věk. A jaké to je, když vás koučuje někdejší parťák z týmu? Tak Ondro, začneme u tebe. Tak pro mě to žádný problém jakoby není, že mě trénuje parťák z týmu. Vidět, že Petr prostě o té házení přemýšlí, že prostě ví, co dělá. Jo. Jak jsi se ptal tu první otázku, jestli jako zasahuje do nějakých dodění. Já se snažím občas prostě pomoct jenom s nějakým detailem. Z mýho pohledu, jenom jak to vidím ze hry, jinak jako do nějakých takových taktických věcí, tohle tomu vůbec nemluvím. Takže. A co tréninkové věci? Že stanete tréninkové dávky? Zajde si za Petrem tam pod ty schůdky a řekneš, ale je toho moc. Postěžovat si jako, jo? Je toho ne, moc. Ne, tak to ne, já pod schůdky nechodím, já to řeknu rovnou na hřišti před všema. Já pod schůdky, je pravda, že za tu dobu, co jsem tady pod Petrem, tak pod schůdkama jsem nebyl ani jednou. Vždycky si to všechno snažíme vyříkat tam, nebo když se tam něco nelíbí, zařvujeme to rovnou v hale, takže tak. Tak to je pozitivní. Každopádně Tome. To snad, jo. Ale hele, to je právě to, je taková otevřená odpověď, že jo. Teď asi lezdo z našich diváků nebo posluchačů představuje, jak asi probíhá taková reakce Ondry Šulce v čínské hale, když dostane ještě další dávku navíc. Ale jak si se ta Ondro, teda takovou specifičnost, to jsem zažil jenom v Číně, takové to poslední cvičení, dáme si pět, uděláme pět poctivě a dáme si dalších pět, protože řekl jsem pět, ale myslel jsem 10. Dělá to taky pokračuje v čínské tradici, nebo ne? Snaží se nepokračovat v této tradici, ale kolikrát na to zapomene, no. Že já ho nechci nějak tady srážet nebo něco, samozřejmě. To už je pozdě, ve srandě samozřejmě, že je něco takového tam proběhne. Tak jo, Tome, ty se určitě už taky těšíš odpovídat na to, jaké to je. Teď, jo, určitě. Valem, určitě, když se z Dana Vala parťáka asi nejen na hřišti, ale myslím si, že s charakterovými vlastnostmi Dana Vala, i mimo hřiště, i co se týká mimo sportovního programu, na jednou stane coach, který dohlíží nad tvým výkonem. Jaký to je a jaký on je trenér? Tak s Danem jsme si prožili vlastně titul ve Frýdku. Pak jsme se v Německu potkali, vlastně byl jsem kousíček od něho, kde bydlel, takže se známe. A jako trenéra určitě, jako nesnažím se nějak, prostě máme prostě pořád ten respekt, co byl kdysi k trenérům, jedno, jestli to je prostě kamarád nebo není. Takže kdyby mi řekl, že musím běhat celý trénink, tak prostě musím, i když už to nejde asi takhle, ale ten... Jde prostě vidět, že ty zkušenosti z toho zahraničí strašně, strašně dělají hodně. Jako, že jde vidět prostě, že prošel řadu super klubů a prostě dává to těm klukům a udělal se fakt obrovský pokrok za tuto sezonu a doufám, že to jenom půjde dál. A jako s Danem radíme se hodně. A jak říkal Ondra, tam je spíš jenom ty trošku ty taktické věci třeba v útoku, co něco nám dopilovat, ale
ono jako nesnažíme se nějak zasahovat do toho, protože on to pak nedělá dobrou krev a hlavně ti mladí hráči to vidí a potom by se to mohlo někde zvrhnout tam, kde by to asi nemělo a myslím si, že zatím to funguje, ten respekt tam je pořád, takže je to asi úplně v klidu. Ty si, Tomáši, při návratu ze zahraničí měl možnost zvažovat nabídky více klubů, nebo bylo od začátku jasné, že se budeš vracet do Frýdku, ze kterého si odcházel, a myslím, že pokud si dobře pamatuji, tak do zabouřlivých okolností. Bylo jasné, že se budeš vracet do Frýdku, nebo třeba připravili v úvahu další kluby v okolí Trnávky? A tak v okolí jsme měli jako něco nasmlouvané, spíš jsem se jako jenom takhle vyptával, co jak bude, ale potom vlastně s Danem už jsme se asi rok bavili, že chce vlastně zasahovat do těch mužů a že by se udělal ve Frýdku takový ten koncept, co byl vlastně kdysi, že to byl ten Frýdek místek, že každý věděl prostě, že tam ta házena žije. A s takovou s tou vidinou prostě zase zvednout a nakopnout ten klub v tom městě, takže asi rok jsme se o tom bavili a myslím si, mám to kousek, takže a hlavně byl jsem tam, prožil jsem tam 5 let, sice pár druhých míst a nějaký titul, ale super, mám jenom super vzpomínky, jako, takže hlavně bylo tam to vodítko, hlavně ten Dan, no. Takže osobnost Dana Vala rozhodla, protože si zamířil nakonec do Frýdku Místku. Jenom si tě zeptám, ty si pamatuješ tu nejslavnější éru Frýdku Místku, říkáš spoustu druhých míst, ale myslím si, že v případě třeba celé další dekády úrovně třeba nejvyšší soutěže, ta vaše druhá místa byla kvalitativně někde úplně jinde. A pamatuješ si taky ty vyhrocené a krásné duely na zimním stadionu, který už nestojí? S tím souvisí další otázka. Jak se ti vrací v době, kdy nemohou přijít diváci, kteří se určitě na tebe těšili, protože ty jsi patřil mezi ty ikony. Byl jsi mladý, byl jsi dravý a byl jsi jejich. Jak moc chybí diváci ve Frýdku Místku pro ten současný tým, který má hodně výrazně nakročen do play-off? Tak je to úplně jako škoda, protože si myslím, že nikdo nepředpokládal, že nám vyjde takhle ten začátek a bude nám to fungovat, takže si myslím, že ten začátek mohl to být super, mohli ty hlavně první zápas proti Kopřivnici, co mě mrzí, mohla být fakt jako naboušená hala a myslím, že jsme předváděli ty výkony, teďka se to trošku nějak zvrhlo, ale myslím si, že tu halu bychom asi vyprodali skoro na každý zápas, že ty lidi se na to těšili a měli jsme i odezvy a je to obrovská škoda, protože myslím si, že ten feedback byl. Chtěli jsme to nastartovat tam, kde jsme to teď nastartovali a myslím, že by to byla jenom taková ta třeštička pro nás a pro ty kluky hlavně, že konečně by zjistili, jak se prostě hraje před plnou halou. Já než předám slovo Ondrovi, který už trošku zahálí chviličku, jo, tak ještě se tam na jednu takovou důležitou věc. Ty jsi to zmínil, první zápas, první kolo s Kopřivnicí. Kopřivnice hodně ambiciozní, našlápla v té chvíli, teďka se taky trošku potácí krizi, ale to byla jedna z ozdob podzimu, hnedka ten váš úvodní zápas a ukázal potenciál, který Frýdek má. Teď to tak úplně dobře nešlape, se mi zdá, a blíží se nejklíčovější fáze sezóny. Jsi klidný, nebo cítíš, že je potřeba hodně zabrat teďka a zpátky se vrátit na vlnu, ve které jste hráli na úvodu sezóny? Tak ono teďka šlo vidět, že prostě já jsem cítil na sobě, že prostě spadli jsme do nějaké takové, kde hráli jsme tak uvolně, jak to bylo, že žili a hráli jsme, ale teďka asi jak se to trošku, teď už se to hrotí a teď se bojuje o ty místa, kde s kým bude hrát. Takže si myslím, že je super, že máme teďka ty 2 týdny na to, aby jsme dobili baterky a prostě pustili se, protože kluci asi dlouho v té playoff nebyli. Takže máme 2 týdny na to, aby jsme se nějak připravili a získali zase tu naši jako pohodu. No. Děkuji moc. To Jičín je na tom relativně lépe, i když teda porážka v minulém kole s Brnem jednak rozesmutnila řadu týmu pod vámi, protože tam se čekalo, že Královopole od vás odejde s prázdnou a že se leckdo bude moci nadechnout a teď je Královopole hodně ve hře. Nepotěšili jste je, vás to asi taky netěší, ale vypadá to, že playoff bude a vy jste v loňském playoff zaznamenali, Ondro, velice hezké výsledky. Jednak se zeptám,
Výčin je tradičně silná divácká podpora. Ty jsi se vrátil z Francie a ty jsi se vrátil do prostředí, které už bylo namlsáno mistrovským titulem. Takže já začnu takovou otázkou. Co chybí teďka k jičínskému celku k tomu, aby byl to prostředí tak bouřlivé a nadšené, jako si třeba možná sám zažil ještě na počátku kariéry v první lize? Kdyby druhá nejvyšší soutěž, tak mně přišlo, že tam ta hala byla narvaná vždy a v neuvěřitelné atmosféře. Co myslíš, že třeba nějaký medailový úspěch by navrátil diváky do hal, nebo třeba bude stačit to, že se teďka uvolní opatření někdy, třeba příští sezónu a diváci budou moci chodit a budou nadšeně podporovat Jičín? Tak je taková složitější otázka, ale zeptám se. Tak já si myslím, že v Jičíně ty diváci vždycky chodili, ať se hrála první liga, ať už potom extra liga. Lidi tomu jako rozumí, ty házení, takže než bohužel nastala korona situace, tak návštěvnost jako nebyla špatná. Lidi chodili. Samozřejmě, když začalo playoff, hala se nadpala k prasknutí, takže to byly neskutečné atmosféry, co tam při těch zápasech se odehrávaly, takže za mě já jsem spokojený se situací, která byla předtím. Samozřejmě co je teď tady, že tam prostě nikdo není v té hale, ty zápasy mě přijdou takový, já nevím ani jak to říct, prostě není to ono bez těch lidí. Jo. Zase na druhou stranu si myslím, že trošku se smazává takový to domácí a venkovní prostředí, kdy prostě, když víš, že máš doma prostě podporu těch diváků, který tě ještě vybičujou o level vejš a hraje se určitě líp, když tě žene, já nevím, 800 tisíc lidí dopředu, že jo. Jo. Tohle to bohužel si myslím, že tenhle ročník je tím hodně poznamenaný. Myslím, že 800 nebo 1000 lidí, že jo? Že nebylo to jako, že 800 tisíc. Bylo by to když se tolik lidí na házení sešlo u nás. Jo, ale Dukla by ten potenciál mohla mít, že jo, ale ta bohužel nemůže ani v době, tam myslím, že nepociťuje nejméně tu koronakrizi. Já jsem na to nechtěl narážit. Já jsem taky nechtěl narážit. V Praze ta návštěva není tak. Není taková, určitě. Ondro, pozastavím se u takového zajímavého faktu, co jsi řekl. To znamená, že v Jičíně se byl spokojen s tím prostředím. Hned několik dotazů právě se vázalo k tomu tvému návratu do Jičína. A mám tady takový dotaz, kdy zajdeš konečně k Šukům na dvě? Tak se si zeptat, jednak musíme říci, že aby jsme přiblížili, restaurace U Šupu je legendární restaurace, která stojí v nádherném prostředí takzvaných Valštinských lip, což je nejstarší alej v České republice, která vede z Jičínského centra až k Libosadu, který si nechal vystavět Albrecht z Valštejna. A tam je taková restaurace, do které se asi chodí na dvě, předpokládám, že asi piva. No, maximálně, ano. Maximálně. Takže dvě maximálně jsou, jo, to jsem se chtěl zeptat, takže chodíš maximálně na dvě. A jak moc chybí tahle ta stránka věci, že třeba nemůžete po tom tréninku sednout s týmem na to pivko? Tak chybí to samozřejmě nejenom ke vztahu s házenou, jo, chybí to i prostě v tom osobním životě, takový to potkávání se s lidma, být v kontaktu, říct si, co je novýho. Takže jsme víceméně prakticky jenom stále zavřený doma nebo na tréninku. Já pracuji z home office, já už jsem nebyl skoro rok v práci ani, že všechno řeším tady odsaď. Takže chybí mě to hodně. Já jsem do společenský člověk a to mi chybí hodně. Teda. Co to máš? Jak moc, návrat do Čech, že? Dlouho od Čech, od kamarádů a vrátíš se v době, kdy není možný zajít. Třeba na to pivko, jak to by chybí? Třeba možnost právě, teďka to ani nemusí být takovou alkoholické nápoje, ale právě toho společenského setkávání, která ta házená přinášela vždy. Tak určitě jsme se těšili na to, co jsme propásli těch 15 let tady na vesnici s kamarády, takže těšili jsme se moc, že zase se vrátíme na tu zpáteční vlnu, ale tak dobře, kluci jsou prostě z Trnávky skoro všichni, takže my se nějak tak vždycky ještě potkáme, ale ono to jako opravdu chybí, no, protože házené vesměs, to jsou všichni takový společenští lidé, takže tam se to vždycky nějak utužuje. Někdy to chybí právě teďka v tady těch chvílích, když
se prostě nedaří nějaká krize, takže vždycky se to nějak tvelilo někde, takže si myslím, že to je to, je to o to těžší, ale prostě je to, chybí to jako hodně, no, protože bylo, lidi jsme, ne, byli jsme všichni na to strašně zvyklí, že jsme si vždycky nezašli aspoň na ty dvě nebo na tři a pokecat a prostě i vypnout od té házené a trošku se zase nastartovat na, na ten nový zápas, ale je to takové prostě teď svázané, no, takže snad to nějak brzo už pustí konečně. Tak každopádně doufujeme, že naši házenkáři zvládnou kvalifikaci Euro a že Leoš si pro svůj koncert vybere nějaký termín, ve kterém budou už opatření a pak to bude taková velká slavnost, která nahradí celých 15 let strádání společenského. Ale doufám, no, jestli je Rastě vůbec pustí, že jste bubliny, takže jakože budu až do toho Eura pak bublině, jako, no, dobrý. to bude Leošek radost. Ale chci se zeptat ještě na jednu věc, protože Leoš mluvil o tom, že aktuálně v Lübecku panuje právě neskutečná parta kolem týmu, který zůstává jak před tréninkem, tak po tréninku a právě to tam tuží. Jak vy jste s tím prostě smíření, že teďka ten společenský život není, nebo taky si protahujete tu potréninkový čas v šatně a tak dále? Tak ono jako výhodou v Německu bylo to, že prostě tam je 0-5, že? Takže tam se to nějak to neřešilo, že byl každý, že byl někdy autem nebo nebyl, ale tam se bylo vždycky většinou hodinku až skoro dvě hodiny v kabině a co jsem zažil já ty posledné s Komitemberku, tak jsme seděli opravdu celý mančas, takže to bylo úplně super, to mi dalo takovou tu spruhu zase doházené, že jsem měl strašně zase chuť hrát. A tady je to prostě těžší, protože většinou zůstanou jenom takový, co bydlí kousek a dneska nebo v Čechách si nikdo nelajzne sednout do auta a prostě domů. Že? A vím, vlastně Leoš má mého bývalého trenéra, který na tom lpěl, že ten mančaft, prostě ta rodina musí být a proto to, aby to fungovalo. A to je fakt jako obrovské. Je to obrovský ten přínos v tom mančaftu, kdy si prostě ti kluci sednou a není žádný problém. Máte nějakého problémového týka ve Frýdku? Ne, jako slyšel jsem, že ta kabina nefungovala, na to Dano jí potom lpěl, protože já jsem takový ten, že se snažím vždycky ty kluky nějak dát dohromady a je prostě, protože vím, že ta házená je, že nemusíš mít dobrý mančaft, ale jak to klápe prostě mezi klukama, a tak se hraje vždycky. Fakt zaklepat, že kluci si sedlí, mladí, staří a teďka fakt to fungovalo a hlavně jsme to viděli ten začátek, jak prostě jaká spruha to byla, že začali kluci vyhrávat, věřit si a prostě zjistili, že nakonec, že to umí jako tu nadázenou. Co Ondrom vyčíně aktuálně? Všichni jeden tým, jedna parta? Ano, držíme se, máme si myslím mezi sebou výčistý vztahy. Tak já nevím, já si myslím, že tady v Číně je takový specifický prostředí, kdy víceméně, a když to přeženu, tak prostě šijeme do sebe s tím takovým tím zdravým smyslu a myslím si, jako parta je tady výborná. Nevěřím, že by Filip Vyvěka do někoho šil, třeba. Ne, vůbec ne. Ne. Víte, znáš, že jsi tady taky působil, takže víš, jak to tady fungovalo a myslím si, že takhle to tady funguje doteď a šlape to. Myslím si, Kudu, že tady nemáme problém. Ondru, já se vás zeptám na závěr, jako byste se hrali nad vědmi. Tři otázky budu mít. Jo? První, tip na výsledek zítřejšího duelu Česka a duálu. Já jsem teďka učil český jazyk, tak jsme se věnovali duálu u podstatných jmen. Ajajaj, ale oni ho ještě ani nemají brát, ale jen tak jsme si ho zmínili. Takže duelu, prosím vás, duelu Česká republika Faerské ostrovy a nedělního duelu Česká republika Rusko. A váš tip na mistra České republiky v extralize mužů pro rok 2021. Tak, kdo pak začne, přihlašte se. Teď jsem chtěl říct právě, jak jsem teďka byl s tou výukou, tak dá pacičku tady jakhle mi na hovor. Tak mi zvedněte ruku, kdo se první odpovídat, prosím vás. No tak já začnu, jsem starší. Tomáš začne, to je super. Tak pojď to Míku. Takže určitě držím palce v pátek a věřím, že kluci to zvládnou, že budou namlsaní z toho výsledku. A nevím, jestli chceš nějaký jako výsledek, nevím.
co ti mám na to říct. Já jsem byl vždycky zastánce toho, že prostě, že to zůstane. Prostě dva body a výsledky body. Hraje roli. Ano, myslím, že zvládnou oba dva ty zápasy. Věřím klukům, že... A mistr České republiky, no to si necháme ještě otevřené, uvidíme, jak začneme to play-off a potom si můžeme klidně zavolat. Chápu to správně, že stále existuje v hlavě Tomáše Sklenáka jasný cíl. Mistrem republiky pro rok 2021 v mužské házené bude Skape Frýdek Místek, je to tak? A nebudu říkat kdo, ale prostě popereme se a pak si zavoláme. Dobrá, tak jo, tak těším se na hovor. A jak to vidí Ondra? Taky 4 body? Jo, určitě, tak jako není, kdybych řekl, že nevěřím tomu, že kluci ty zápasy zvládnou, tak to asi nejsem Čech, že jo. Takže určitě prostě klukům budu fandit, věřím, že vyhrajou a tím to hasne prostě. A kdo vyhraje? A ohledně toho mistra, no tak HB Cejčín, že jo, to je jasný. Ne, ale reálně... Koho porazíte ve finále? Tak mě řekni, koho porazíme ve finále, no... No, buď Duku Karvinova, nebo Plzeň, no, nebo Frýdeček, které už tam. Potom můžeme na ty 2 piva zajít spolu. Ano, přesně tak. Pánové, pokud vám tedy, já teda musím říct, že pokud vám vyjde v finále Jičín Frýdek, tak v té hale hned po první zápase nebudu chybět a na ty 2 piva vás oba dva zvu. Protože super, to bude nejtrštěk. A i když tedy já vidím favority na finálovou účast, musím říct trochu jiných týmech. Byť by se mně líbilo, že by Frýdek Místek, oživený Danem Valem a dnes odpovídajícím to našem Sklenákem, trošku rozvířil vody play-off a že to umí i Jičín, to nám ukázalo v minulých sezónách. Kluci, děkuji vám za váš čas. Zdravím, přeju vám hodně zdraví. Vyhněte se koronaproblémům, buďte maximálně koncentrovaní na své zápasy a ať vám to šlape na hřiši. Díky Tomáši Sklenákovi. Díky, čaute. A také Ondřej Šulcovi. Díky, mějte se hezky, hlavně jste zdraví. Tak, českou házenou čeká velice důležitý víkend, ať už to jsou 2 kvalifikační duely, nebo pak následné také volby vedení svazu házené. Přijme si všichni, aby všechny ty události vyústily v co nejlepší výsledek pro českou házenou. Jinak zápasy českého národního celku na domácí půdě budete moci sledovat oba dva v přímých přenosech na kanálu ČT Sport. Děkuji za pozornost a přeji příjemný zbytek dne. Házené zdar. Čau. Zdar. Čau.